understand why we can't just hold on to each other's hands. Tak tohle jsem já, detektiv Stiffman. Všichni mi ale říkají Stiff. Zrovna se po 5 letech u okrsku v Bon County stěhuji do hlavního města. Ale abyste pochopili můj příběh, musíme se posunout o něco zpět. Hnusí se mi zločin. Proto tak miluju svoji práci a jsem v ní zatraceně dobrý. U nás v Bon Country to ale chodí trošku jinak. Ani trochu se mi ten přístup nelíbí, ale o tom později. Víme, o koho jde. Nebojte se střílet. Rozumím. Jasná věc. Ani se nehni! Střílej, je nebezpečný. Ani se nehni, hajzle. Je můj, beru ho. No ahoj, konečně. Čeká na tebe v kanceláři. Zdravím, chtěl jste se mnou mluvit? Prvně chci říct, že jim je líto vaší ztráty. Vím, že jste se nedávno zasnoubili a všem nám bude velice chybět. Chci ale teď mluvit o té akci ve skladu. Moc si toho vážím, pane, ale další vyznamenání mi náladu opravdu nezlepší. A za co bys ho chtěl? Jak jsi to mohl takhle podělat? O čem to mluvíte? Co se stalo? Zastřelil jsi člověka. Nejdřív si snad musíš být jistý, co střílíš. No, zkrátka, slušně se to posralo. Vůbec nevím, co si počnu. Během jediného týdne jsem přišel o vše, co miluji. Snad v pohodě. Čau, Stife. Hned mi zavolej. Zařídil jsem ti práci u LSPD. Zdravím, mám tu schůzku s panem... Doprava a po schodě. Tak teda děkuji.
Dobré ráno, já jsem... Ahoj, už na tebe čekám! Omlouvám se za zpoždění. Kdy tedy můžu začít? Pošlete mi ho sem! Představuji ti nového parťáka! Tak to si děláte, prdel. Many miles we walk, the many things we learn, the building of a shrine, only just to burn. That's the way. Už vidím vaše komentáře o tom, že policisté jsou jen tupí rasisti. Nemůžete ale věřit všemu, co vám prohaná média řeknou. Policajti jsou lidi jako vy, jako vaši přátelé, vaše rodina. U nás ke všem přistupujeme stejně a rozhodně nerozlišujeme barvu. Pozor, hnědka! Sakra... At your back, good fortune touch your hand. That's the way it is. That's the way it is.